Hi, Jen. Hello, welcome. Thank you. Hello, in English, okay? Yeah. Okay, come over here. Thanks. Your name? Hans. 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 Yeah. Hans. Hans. Where do you come from? I'm come from Norway. Norska. Yes. Okay. And what are you going to be doing? Co budete dělat? I'm going to do some magic. Magic. I started doing magic the 5th of July 2008 at 6 o'clock. Exactly. I saw a magician performing, you know, back home, and I thought, if he can, so can I. And so it became. I moved to Oslo and I started doing magic. I didn't have any gigs, so I started doing magic on the streets in Oslo and actually in Barcelona, yeah, in Spain. And then the bomb went off. We had a terrorist attack back then, so I had to stop. But I knew that I wanted to do this for a living. And I just never looked back. And the year after, I did 150 shows at a cabaret for 40,000 people, and I found my passion. Dobrý večer. Hi. English. Yes, English, please. English. What is your name? My name is Hans. Hans. Linda. Yeah. Ano Jan. Jan. Where are you from, Hans? I'm from Norway. Norsko. The very north of Norway, where it's freezing. Je úplně do severu Norska, kde je velká zima. What is the purpose of your visit in Československo Má Talent? I love having fun with people. Rád and entertaining people. A rád ich zabává. Okay, stage is yours. Thank you. Nech sa páči, pódium je vaše. So good to be here. I have to start by saying that I have an addiction. Like most people here, I'm addicted to my phone. But I have found a test, a way to test this addiction. And Jirina, could I pódium on stage? Jestli byste mohla za ním na pódium. Ježíš, zrovna já. Yes, give her a big round of applause, huh? Thank you. Zeptejte se ho, proč si vybral zrovna mě. She have all? She's asking why her? Why her? Se ti líbí. Because she's so lovely. Protože jste najmilší z nás všetkých. Jo, mě je fajn. Do you have your phone? Máte váš telefon? Your phone, do you have your phone? Potřebuju ho. Does she need it? Yes, please, can you have it? Do you have it? Telefon. Já ho tady mám vypnutý. Tenhle jo, je to. Yeah, come on, please. Já mu nerozumím, ale hezky se na mě kouká. Telefon, chceš telefon? Ano. Your phone. Jo, my budeme jíst. No, taky asi. I'm gonna put it inside the bag. Vloží to do brečuška. Yeah, you can see it. Yes. Je tam? Ano. Yeah. We have 4 bags. Máš 4 brečuška. With my phone. One bag. With your phone. A jeden z nich je s vaším. Z kořápky. No, to šlo, ano. Perfect. A teď? Before. Wait. I have a gift for you. I have a gift. Má pro vás dárček. Má pro vás dárek. Jiný telefon asi. Novej. Asi nějaký novej. Modernější. I have a gift for you. Jo. Yeah. No, ale já jsem ho stejně chtěla. A hammer. Já jsem ho chtěla vyměnit. Já si koupím ten moderní. It's a test to check if you're an addict, if you're addicted to your phone. Já takhle mluvím všema řečma jak ty. Takhle. Please. No. Which one? Už bouch, yes. No. Ne, ukázat. Okay, let's start with this one. Tam je. Hit. Jo, takhle. Yes. Go. Bum. Yeah. Dej to na prsty. No, ale já tam mám ty adresy. Trust me. Oh, come on. Ne, počkej. Ne. Nebo to, jestli z toho mrtvýho telefonu to ještě vyndaj ty adresy. Ano. Tak je mi to jedno. One more. Okay. One is out. Good. Divím. No, a mám po telefonu. You know what? Ne, to se ještě neví. We're gonna make it more interesting. Udělá to zábavnější, říkal ještě. No, to já už se bavím teď. Pick a bag. Vyberte si vrečuško. Take one out. Which one? Just grab one. Yep. Put it in the... Jo, toho, ten už jsem utopila několikrát.
Já ho nosím takhle na krku, v takový taštičce, a když zalejvám z konve, tak se schejbnu a tam si ho normálně utopím, sama si ho utopím. I got no idea what to say. Už jsem bez telefonu, tak je mi to fuk. A tak tohle další, ať se nezdržím. You have insurance. Máte pojistku. No počkej. To mě nenapadlo. But you guys have insurance. To mě nenapadlo. To je to. Go ahead, just hit it. That is there. Jo, tak. Gotta hit it. Já možná rozbiju ten stůl. There. Ne? Go. Okay, too bad. Oh. I can take the hammer, just like. Už nic, jo. Two bags left. Dva zbývaj. Grab them. Ty dva. A zase like si this. Vyberu jeden, jo? No, zase jeden. That one? Už jsme topili. Je tak? Jo, už tady bylo. Pozor na vlasy. Ale to si po odstup. Don't smell no. No, that's not. Je to. A já to mám škrtnout. Please take one. Radši ne. Jo. No, radši dál. No a to mě necháte v tom. I only got one more question. Ještě jednu otázku. Do you like marshmallows? Máte rádi marshmallows? Tohle potřebuju na tu chalupu. Ne. Want some? Co to je? Marshmallows? No. Co? No, okay, sure. No, já nechci. Now, if you've been good, if you've done this right, your phone. To smrdí. Teď vám říká. Is in that bag. Jestli. Open, show him. Jestli jste to udělala správně, tak by vevnitř měl být váš telefon. Teda to smrdí. No open. No smrdí to už od začátku. Já se kouknu. No to není můj telefon. To je blbost. Wait. Ale no to. Jo, už jsem se s tím rozloučila, mě to je jedno. No, Pec, já to je smrát. Ne, vy se smějete, to je bezradný. Vy si ho nenajdete. Ježišmarja. You want some? To si no, that's Vy jste kouzelník. No, ten by vypadal jako můj, ale já měla novější. I'm gonna fix it. On vám ho opraví, říkal. I have a gift for you. Má tu pro vás darček? In here. Jo, tady. Open it. Otevřete to, říkal, otevřete no, to. No já to vím, tohle. To jsem rozuměla jediný. Tak já bych nezdržovala, jinak to s dárkama takhle nedělám. Já si schovám. Hey, a nové! Signal. No, to je můj. To je můj. Thank you. No, teda. You can take it, yes, you can take it. Jak to tam dál? Jak to tam dál? Viděli jste tam? Neviděl. Jak to tam dál? Je to můj. Ale rozbitej. To byl. Mohla jsem mu říct, že mi ho rozbil a mohla jsem stát nový. Perfektně. Perfekt. Thank you. Perfekt. Vůbec nevím, tady máte krabičku. Já jsem to pozorně sledoval no. A nevšiml jsem si toho, jak to kolega udělal. To znamená, že by se dala prohlásit za vynikajícího kouzelníka. Jo. It was great. Thank you very much. Great, thank you. A jak to udělal? A kdo to zabalil? Já nevím. Ne. 3, 2, 1. Ano. Kdyka dáno, pěch to půjde. Hans.
Thank you. Teda ten medál. Ale čuměl jsem na to celou dobu. Je neskutečný.